Tak zase na druhou stranu teď si vem, kdyby to, kdyby si byla těhotná a jednou se to stalo. Kdyby potratila. Nebo kdyby si porodila a byla by si na to sama. Nebyla by jak sama. Ale bez práce vlastně, tak by se dá No, víš co, každou dítě. První, ne? To by ta máma třeba taky spala. No, nebo tůní. Co tam? Jak jsme když právě ženský říkali, jako, že vlastně já mám to sperma jeho, že bych mohla 60 let jenom to oplodnění a určitě ty další potomky dítě vyjde na takových 80 pokusů, no. Ale on říkal, že to jako je výhodno, že prostě je jen pokus, že by se to povedlo. Že my už mají i teďka lepší metody, že tam říkám, že jsem to nejezdila. Na to nemám ty peníze nikdy, já mít nebudu. A za druhý, to už teďka prostě... To by nebylo už bych to, no. To by nebylo. Kdybych už byla těhotná, tak je to něco jiného, že jo, ale jít do toho. To by koukali i divně, víš co, na tebe. Že jsi bezchatá a potěhotnáci. Kdo? Lidi. No, lidi mě nezajímají, víš co, ale už jsem stará. Víš, co si říká. A čapula, teďka je totální závislá, totální jako. Ty máš jako mydlo. Jo. A mi tomu fakt nikdo nechce věřit, že jsi jedna skvělá. Říkám, ale já jsem právě myslela, že